Takže čau lidi, já jsem YouTube a vítám vás u dnešní nové challenge na mém novém kanále. Jmenuje se to Teleshopping, tady s kamarádem Oldou. Čau. Je to trošku trapné, ano, je to trapné, ale přijde mi to, kamarád tady Kolda to vymyslel, tak jo, jsme na táboře v Jenišově na modelář. Ne, vymyslel to on. To kecáš. Jsme na táboře v Jenišově a na modelářským, jako baví modelářina, tak přejďte do domu dětí a no a jestli chcete taky modelařit, tak si u Musila kupte model, pak vám to někde řeknou, někde v Budějcích, jestli to ví. No a dneska si teda dáme tu challenge, jenom bych chtěl... Názorná ukázka. Ano, názorná ukázka kamaráda, který nechce tady odhalit svou identitu, protože už má kanál. A na to mi Olda hezky nadběh, protože si puste Fan Media a dejte Fan Mediím odběr, protože ono to přece je dobrý, už dělá Jolanda, teda Míša volá Jolandě, já jsem to neviděla, ale vypadá to dobře, on mi to všechno přeříkal a můžeme na challenge. Ještě jenom něco k tomu, budeme se střídat, tady Olda, jeho nevidíte, a jestli vy chcete dát odběr, anebo to chcete sdílet kamarádům, tak musí jenom napsat YouTube, hashtag, jestli víte, co to znamená, hashtag, taková ta věcička, a můžeme začít. No, říkej. Ty, kaplane. Tak, pojďš to. Tak, a je tady teleshopping. Zkuste si koupit třeba sekačku na umělý trávník. Za pouhých, nevím, tak. Třeba 2000 korun českých. Ano, přesně tak. A zavolejte i hned a získáte k tomu ještě mixer, bobeček zdarma. Úžasný do domácnosti. Nebo fosforové žárovky. To jsme odbočili. Kupte si tedy sekačku na umělý trávník, bobeček Fanny. Je to úžasné. Doporučuji. Je to tak strašně úžasné a úžasné. Jupi. A bude to ještě úžasnější, když si ji koupíte i vy. A přispějte na mládež. Dobrý den, další teleshopping. Co takhle si koupit? Snili jste někdy o nějakém skvělém autě, například Porsche Boxer, Porsche Panamera, Ferrari, Lamborghini, Bugatti a rychlá auta. Nechtěli byste si to náhodou koupit? No je v AAA auto. Bugatti Veyron za 3 miliony korun. Ano, jen za pouhých 3 miliony korun. To určitě každý nosí po kapsách. Ano, je to tak. Nebo Porsche Boxer, které má 1:72, veliké. Nakupujte levně. Nakupujte levně a chutně. A nebo si kupujte zeleninu. A nebo si kupujte nová trička za 3000. Je to velice výhodné. Ano, a co takhle si někdy chtěli jste si koupit dřevěné uhlí a nemáte, protože je plno peněz. No nyní je to tak levné, jen 500 000 korun. A je tu reklama. A je tu reklama uprostřed teleshoppingu. Na AAA auto. Nebo prostě nějaký prodejny ojeté vozy. No a kupte si třeba Audi H-tron Quattro. Není to jako nějaká modlitba. Audi H-tron Quattro, Audi H-tron Quattro. Promiňte, prosím vás, jak jsme na tom táboře, tak jeden vedoucí na nás vlíknul. Aha. Tak. Já vám něco ukážu, hele. Koukejte. Konec reklamy. Au. To se nepovedlo, počkejte. Prosím vás, nehejtrejte to mi, nebo jak se to říká. Tohle je moje první nahraný video a já jsem si včera udělal... YouTube, řekni, že jsem šel na velkou, jo?
Já už to nevydržím, přijdu zase za chvíli. Tak, Jo, jo. sakra, ty to točíš na to. To, že je to první video, vám nikdo... Prosím vás, já jsem první, je mi 8 let a včera jsem si ten kanál založil. Mě 11. Je mu 11, ano. A mě 12 se používáte na to moje modely, kdyby něco. To je on. Jo, teda ještě s tím fan media, prosím vás, vám to připomenu, odebírejte. Je to opravdu sranda. A hustý. Ano, taky husté. A uvidíme se za chvíli. Tak čau. Takže dobrý den. Další teleshopping. Ano, co takhle si chtěli byste někdo odjet na měsíc? Já teda ano, ale dneska se mi to splní, protože jenom za pouhých 5000 korun poletíte Boeingem 747, který ani nedokážu zlínout na měsíc. Ale nejlepší je, že když jste sebevrahové, ukazuju na vás, tak umřete. Ano, je to tak, za pouhých 5000 korun českých. Ano. A jestli někdo říkáte, nechci, tak co takhle si koupit rovnou ten Boeing za pouhých 5 korun českých. Krát milion. No to už je jedno. Naschle! Myslím, že Olda teda si myslel, že to je, že natáčíme, ale to není pravda. Takže možná se uvidíme u příštího videa a čau!